Vážení a milí spoluobčané, půjdeme se dnes podívat na to, co nového se v újezdě buduje v letních měsících. Poté společně navštívíme komunitní centrum Dona Boska, seznámíme vás s činností místních skautů a poté vás opět již tradičně pozveme na akce, které se uskuteční v měsíci srpnu. Jak jsme vás již informovali, v plánu investic pro letošní rok bylo zbudování obousměrné komunikace a parkovacích stání u mateřské školy. Tato stavba byla zahájena v červenci a všichni věříme, že bude dokončena v plánovaném termínu 26. srpna letošního roku. V areálu u fotbalového hřiště byly zahájeny práce na zbudování workoutové sestavy. Tato by měla být dokončena v polovině srpna letošního roku. Komunitní centrum nabízí během roku nejrůznější akce. Jsou to buď jednorázové akce, jako například svatomartinský průvod, maškarní ples, farní den, anebo akce dlouhodobé, což jsou kroužky například sportovní, kulturní, rukodělný a podobně. Během léta, kdy nastává útlum všech kroužků, tak pořádáme letní stanový tábor, který se nachází u obce Protivanov. A letos jsme pro děti a rodiče připravili 6 turnusů, kterých se zúčastnilo asi 150 účastníků. Takže vítám vás u klubovny v parku, kterou již rok místní skauti využívají ke své pravidelné činnosti. Děti se zde setkávají pravidelně jednou týdně, kde se věnují činnosti dle skautských zásad a také seberozvoji. Mezi hlavní skautské hodnoty patří přátelství, čestnost, odpovědnost a láska k přírodě. Nejdůležitější hodnotou také je i služba společnosti. V rámci této se snažíme zapojit i do činnosti města a s dětmi podnikáme různé expedice a výlety. Nyní jsme se akorát vrátili z 15-denního tábora a našich 5 členů se již stihlo přemístit na celosvětovou skautskou akci do Norska. Věřím, že ke sportovnímu vyžití a pohybu na čerstvém vzduchu poslouží nový basketbalový koš a nový stůl na stolní tenis, umístěný, jak vidíte, v parku u klubovny. V krásném letním měsíci srpnu nás čeká nepřeberné množství různých kulturních a společenských událostí. Zveme vás na koncerty, které se uskuteční v rámci újezdského kulturního léta. Představí se nám úžasná újezdská zpěvačka paní Vendula Herzánová se svojí skupinou Wendy's a poté již bude následovat koncert Jana Bendiga. Za Sokolovnou se chystá opět letní filmový festival, na který naváže pivní festival. A závěr měsíce můžeme prožít s rozlučkou s prázdninami, kterou připravuje místní sdružení dobrovolných hasičů ve spolupráci s městskou policií. No a pro milovníky dobrého vína je připravena letní ochutnávka vín ve stodole vinařů, na kterou jste srdečně zváni. Milí spoluobčané, léto nám nabízí tolik možností, jak trávit příjemně chvíle odpočinku. Využívejte je maximálně a nezapomínejte, že kdo přijímá svůj život jako zázrak, ten jej také zázračně prožívá. Přeji vám nádherné letní dny a těším se s vámi na viděnou nejpozději při příštím vydání videozpravodaje.